OK, takže na zdraví a já vás vítám u dalšího dílu z FTB. A hned si můžete všimnout, že na sobě mám nějakou jinou zbroj. A to je ta zbroj, kterou jsme zkoumali minule. Taková ta věc, co jsme zkoumali a ji nedoskoumal schválně, tak to je ona. Vyrábí se jednoduše, to vám ukážu v Telonikonu, protože už to vyrábět nebudu. To je nákladné hodně. Nejdřív si robíte tady tu Enchanted Fabric, to vyrobíte na Arcane Worktable, to je takový ten zelený stoleček, jak tam má ten zelený šátek na sobě, vyrábí se z table normálního. Dáte tam takhle tyhle věci a hůlku si tam dáte do toho slotu, co je tam na to udělané. A stojí to 5 visů, každá tady ta Fabric Enchanted. A pak to hodíte takhle, jako kdybyste vyráběli normální brnění, zase do Arcane Worktable a vyrobíte si takhle všechny tyhle věci. Je to takový, že je to odolný jako ledr, akorát, že je to mnohem víc jako trvanlivý a má to bonus, že když potom něco děláte a máte za sobě, jako myslím něco hůlkou čarujete, tak to stojí méně toho visu. A co dneska budeme dělat? To je přesně tady. Takže tohle to všichni poznají. Tohle je Enchantment Table, protože už mám dost těch diamantů a obsidiánů a všeho. Takže si vytvoříme Enchantment Table a potom možná i knihovny, pokud zbyde čas. Dneska hlavně budu dělat to, co je tam vedle. Tak, mám Enchantment Table. To snad všichni ví, jak funguje. Teďka sem hodíme takhle briky. Proto dáme blue ingot a dva irony vedle toho. A uděláme blue trick alloy furnace. A jak funguje? To by se mohlo dojít. Funguje tak, že ji dáte sem třeba. Místo tohohle. Tak tuhle tu středověkou vykopem. A vykopeme si tady místo na něco dalšího. Vypadá takhle, uvidíte za chvilku vlastně, já to tam ještě dávat nebudu. A teďka tady naházíme další věci, které budeme potřebovat. Tam se nám vytvořuje celý blok. Může si udělat whole cobblestone cover, a to nechci, chci jacket wire. A myslím, že tolik mi ho stejně stačit nebude, takže si to pak ještě dodělám, ale teďka už tady vykopu nějakou cestičku, kterou to budu přivádět tu energii. Takhle. Jo, takže. U těchhle kabelů se nemusíte bávat vůbec nikam je dávat, protože u nich nejsou žádné ztráty, takže můžete táhnout tak daleko chcete. Třeba, myslím, že Industrial Craft to takhle nemá daný. Dobře. A tam musíte. Nebo dobře, je to realističtější samozřejmě, ale tak někdy to prostě někoho štve. Proč to dělám takový rozdíl a proč to neudělám prostě tady z toho dolu? Protože to si za chvilku ukážem. A teď si to ukážeme, protože se mi to pak nechce dělat s tím. Takže doběhneme si. Tady mám dřevo nějaký. To se bude hodit, protože s tím dřevem... A, dobrý. Je noc, to bychom si měli vyspat, ale tak snad se mi nevrtnou nějaký zombíci. A půjdeme sem. Vezmeme si tady pilku. Myslím, že ta diamantová už nehraje takovou roli, ale děláme si takhle kovry. A dobrá vlastnost všech věcí, jako všech tady těch vymyšleností z Red Poweru, je ta, že ji můžete takhle zakryt krásně. A hezky se to schová do všeho úplně. Vidíte, že teďka už to je mnohem hezčí. Tam pak dám tu. Normálně dáme schody, aby to vypadalo hezky. A tady už musím dát cobblestone. Tady zase rozsekám tohleto. To ještě někde mám. Aby to vypadalo, jakože tam nic není.
A to si budu muset... Ne, cobblestone u sebe nějaký mám. Takže ho rozřežu taky. Jo, já jsem... trochu levý na to. A teďka to přehodíme. A normálně to hezky zakryjeme takhle všude. Tady bude potom to dřevo. Tady to surový. Tak teďka to hezky zakryjeme ze zhora. No. A teďka ještě z druhé strany. I když tady to být nemá, takže tady to vykopu. Sem pak dáme zvláštní. Tady to taky zavřu teda. Tak, vidíte, už tady chybí jenom to dřevo. Už je to takový hezký. Zase. Mají, myslím, trošku bug s tím, že je trošku hůř reagující na světlo, tady ta věc. A tady mi leze pavouk. Řekl bych, že je na té střeše, protože jsem ji trošku srovnal, to vám taky ukážu. A takhle si sem dáme tohle. Do toho se dá takhle dát už i kabel. Ten teďka vykopeme a dáme sem tady Lutric Furnace. A vidíte, už se nám nabíjí. To máš lopatou. Tak. Budu ho muset zabít sekerou a doufat, že nenarazí na další nějaký věci. Vidíte, že tady je to srovnaný. A já se budu vyspat, aby po mně našel ten pavouk a všechno možný. Tak, lehnu si. Jdeme dál. Tady furt někdo mlátí do dveří. Jdeš po mně ještě furt? Asi jo, co? No možná už ne. Umřeš, umřeš. Uhoříš. Nechci zničit svou sekeru. Je totiž super sekera. Ne, není super. Ale tak bude. Budeme věřit, že to je super sekera. A teďka potřebuji tady Oak Wood. Ten jsem si taky našel offscreen. Trochu teda jsem ho našel offscreen. Nejsou tu žádný velký. Zásoby, ale... Ale už to bude hotový. Vidíte, že teďka už to vypadá jako normální barak tady z té strany. Akorát se to nepřilepilo tam. Je možná, že až to bude celý, tak se to přilepí, ale... Když tak tady to nahradím normálním sklem, protože mě to štve. Stejně tady ty skla nemám rád. Jo, takže to nahradím normálním sklem. No samozřejmě si můžu udělat i třeba okna takový, že to bude velmi hezké. Tady máme nějaký sklo. Tak. Tak to určitě nebude na celý díl. Ale koukneme se, tady to už je nabitý. Tady taky. Tak. Takže v tom vypečeme možná něco. Něco zajímavého možná. Ne, nevypečeme. Ale mohli bychom si udělat meč. Protože meč mi chybí. Sakra, měl by si už konečně udělat ty cedulky. Tak, uděláme si meč. Máme jeden. Druhý. S tou uděláme sticky. A máme Iron Sword. Teďka to tady nějak tak složím trošku dohromady. Tady ten jeden někam hodím. Spálím možná. Protože mě štve, jak mám jeden cover, který nikam nepoložím. Tak ho hodíme sem třeba. Vidíte, za chvilku si budeme moct udělat ten minimum stone. Já si sem hodím ten meč a jdu zabít toho pavouka.
protože dělá odporné zvuky. Tak a konečně jsem si už tady začal něco vypíkat v tomhle tom. V tom pulverizéru. Žádný vedlejší produkt není, škoda. Ale pulverized iron máme. No tak ho vypečeme v electric furnace normálně. Ale pak si možná už za chvilku budeme mít konečně ten induction smelter. To jsem zase zapomněl, co na ně potřebujeme. Takže bychom se mohli udělat třeba. Induction smelter invar iron. Invar ingot. Invar blend. Pulverized ferrous metal a pulverized iron. Potřebujeme, nepeč se. Na tady ty jeden ještě, jo. Tak. No. A teď takhle nějak zjistit, kde vzít invar. Myslím, že invar se bere právě z toho stroje. Vedlejší produkt toho. Tohodle. Počkat, koukneme se. To můžu samozřejmě. Jo, je tady 10% šance. Nebo najdu ferrous ore. Tu jsem taky měl, myslím, jednou. Nebo ferrous ingot. Samozřejmě. Pulverized ferrous metal, takže teďka si seberu tady nějaký železo. Vezmu si tady uhlí, protože furt mám středověký způsob. Čekat, jeden si tady hodím sem. Tak. Hop. Jeď. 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 Tak. To je tady plný, takže tam rychle něco hodíme, než začne prodělávat. Konečně bych si mohl vzít ty věci. Ne, meč. Nechci. Nechci se vzít. Tak, běží to celkem rychle, běží to rychleji než macenátor. Což je další důvod, proč to tady mám. A já čekám na tu, tady na tu věc. Je tam jenom 10% šance, což je blbý. A, konečně jeden. Vezmu si tohle. A to je všechno, ne? Takže to hodím takhle sem. Je, takhle. A máme Invar Blend. A potřebuju dva. Je. Potřebuju dva. Takže mám všechno. Ale stejně to tam nechám, protože je to, jak jste viděli, o hodně rychlejší. Takže teďka mám mnohem víc běhání. A vezmu si svoji super mrkev a sežeru ji. Nechci otvírat tuhlu. Ještě se budu na zbytek receptu, takže copper ingoty mám, bucket nemám, ale vyrobím. Glass ještě někde mám a iron ingoty mám. Takže teď si tady složím. Tohle to budu muset někam dát. To dám sem. Tohle si nechám. Tohle sem vyhodím prostě, teďka nemám čas někam třídit, to pak rozstřídím. Tohle to aspoň někam dát, to dáme sem. Ať je to někde jinde. A mám ještě víc starostí s tímto hledat. Vidíte, že mám trošku víc zlata. Jsem se poučil z minulých dílů. A to není všechno zlato, který budeme potřebovat. Ještě tady budeme potřebovat jedno. No tady budu potřebovat takhle víc redstoneů asi nějak. A budu potřebovat ještě tři irony. Takže mám, budu mít, nemám, mám. Co chci ještě? To, co budu mít, jo. Tak.
Tohle to fakt dělám poprvé, ten induction smelter, takže nevím, jak to funguje pořádně. No asi tak, že do toho něco hodím a ono se to zindukuje a zesmeltuje. Ale to je vedlejší. Proč jsem tam sakra dal copper místo toho invaru? No aspoň, že mám další copper ingot. A tady si tam hodím invar blend a ono mi to něco udělá. Konečně. Konečně budu mít induction smelter a budu moc rozdrtit obsidián a s tím obsidiánem potom dělat velmi zvláštní věci. To mohlo znít divně. S tím obsidiánem potom vymyslím super obsidiánový hrad. Ne, rozdrtím ho na ty. Rozdrtím ho na prášek v pulverizéru, protože je výkonnější asi. A takže nejdřív si uděláme cívku, ať už tady neříkám blbosti. A stejně jsem řekl blbost nějakou určitě zase. Mám to blbě. Takhle. Takhle, takhle. Máme machine frame, takže už si tady začnu skládat, ať na to zase nezapomenu. Tak. Takhle. Takhle. Jo, takhle. Jo. Myslím, že je to asi otravný to tam pak takhle házet. A aspoň ten recept vidím deal up, naučím se ho. Tak to si hodím tam nahoru. Jelikož nechci, aby to ubíralo energii už teď, tak to dám sem. A tady to bude velmi zajímavé. To tam musím házet, abych měl ten... Myslím, že to byl hardened glass, je tady. Takže lead ingot a pulverized obsidian. Obsidian si okamžitě půjdu natěžit. Z mých diamantů si vytvořím konečně jednou... Zase další krumpáč. Tak. Mám u sebe ještě ty tyčky, nemám, ale někam jsem je sem házel. Já tady jsou. Vezmu si jenom dvě. A ne, chci do crafting table. Tak, a mám pickaxe. Teďka tady všechno vyházím. Jo, glass asi taky nebudu potřebovat, tak. Jo, ještě si sem vyhodím ten monomikon. Tak, už točím asi 20 minut. Ale čím delší díly, tím víc toho stihneme a tím víc budu nadšen samozřejmě. Protože vy budete mít delší video. A já ho budu nahrávat díl. Z čeho jsem taky nadšen. To je jediná blbá stránka natáčení videí, že když se vám renderuje video, nemůžete dělat nic jiného. Pomalu. Tak, hop. Nějak omlouvám se, že jsem tam teďka omylem dával jenom schválené komentáře. Už to je opravený u všech videí. Já pokud vím. Ne, já jsem zapomněl tu vodu. Omlouvám se, že se zase vracím nahoru. Dneska to je omlouvací díl. A tady nemám hnusnou vodu. Tak. Hop. Hop. Asi jdeme si dolů rychle. Trošku tomu utíkám. Hlavně se sejdeme dolů hezky, klidně. V pořádku. No, ono to steče dolů.
Však ona se ta voda ztratí, pokud tam nebyl nějaký bug. Doufejme, že až se vrátím, tak tady najdu tu vodu furt a pak se zblázním. Tak, teďka dlouho poběžíme. Tak co bych vám říkal? Tak běžíme na vrch obsidian a ne, to už víte. Tak byl tam nový update na FTB Lite a ten přines tady to menu. To je všechno, čeho jsem si všiml. A asi updateovali verze všech modů. Jinak nevím, co by tady bylo novýho pořádně. Dobrý, tak. Už se cítím bezpečně. Takhle. Teďka se cítím ještě bezpečnější. A jdu kopat obsidian. Aby se nám to neslo v tomto vodu a to mě pak neodstrkávalo blbým směrem. I když v tom případě na to asi nejdu nejlíp. Vezmu si 8 obsidianů. Jsem skromný a víc nepotřebuji. Tak, mám 8. Teďka poběžíme zpátky. Což bude určitě zajímavé. Doufám, že tam furt ještě není ta voda. No, když tak to bude velmi záživný výstup na vrchol. Při kterém se asi zblázním. No, uvidíme. Neměla by tam být. Je to určitě velmi zábavné. No nic. Tak, voda už tu není. Jsem rád. Tak, a já tady zase nemluvím, takže to musí být doopravdy velmi záživné. Ono se nedá o ničem tak moc mluvit. Tohle je Creeper a to mi právě odpálil můj hnusný branch mine, nebo vstup do branch mineu. Děkuji ti, Creepře. Usnu. Haha. Ahoj. Dej jsem tu čepici. Nedáš, jo? Tak ne. Nedá mi čepici. Co s tím budeme dělat? No, pravděpodobně vylezu sem nahoru a dám drtit obsidian. Sem ne. O, zaplňují se mi trubky. O, vypněte se, než bouchnou. Pro jistotu. Tohle to už je
Vybrané všechno. A teďka si půjčím. Ne, musím si zajít pro trubku. Ale je tam, hlavně je, že je tam docela dost energie, kterou budu moct použít. Už v těch trubkách. Takže na ně nebudu muset čekat, až naplní. Jo, proč lezu sem, když je to tady? Tak, nebudu muset čekat, až naplní to úložiště, můžu to rovnou pálit. To bych si mohl vzít ten lít, aspoň mi konečně k něčemu bude. No, my jich máme hodně teda. No, ono mi taky nikdy k něčemu zatím nebyl. Tak jsem ho moc nebral, ale asi ho začnu brát, protože je potřeba i na ty trubky. Tak, vlezu sem. A tady... Už mi mezi tím zmizel. A tady to už nefunguje. Já se do toho chci kouknout. Tak. No, tady už to aspoň něco dělá. Tak. No, přišlo mi to nějaký divný, ale tak. To vedlejší. Tak, vezmu si tady zase. Tak těch 30, když to stačilo předtím, tak to bude stačit taky. Tak máme tady 8 obsidiánů. Ještě teda ne 8, ale za chvilku 8, teď 8. Tak ten hodíme samozřejmě sem, vedle toho hodíme lead ingoty a takhle, takhle, takhle. Dobrá, tak a za chvilku už se blížíme celou dobu k tomu, co celou dobu chci udělat. A to je Energy Cell. Takže už se k ní blížíme. Už se blížíme dokonce i k tomu frameu, který se dělá takhle. Na to hlavně potřebujeme ten hardened glass. Ano, už se to tady peče. Rychlostí blesku. Ano, už máme dva. A potom ještě dva. A konečně to bude. Takže já budu rád hrozně. Ano, ukažte, máme to. Tak, teďka si zaběhnu pro Electrum a pro všechno, co se mi bude zdát důležité. Třeba pro Electrum, pro lead. Aha, lead budu potřebovat. Kolik ho mám tady? Aha, leadu mám docela dost. Přece jenom. Se mi to nezdálo nějak. Akorát jsem línej ho. Furt takhle. Pulverizovat a vypalovat a všechno možný. Takže teďka si uděláme ještě jednu conductive pipe. A použijeme macinátor. Už macinátor. Macinátor bude pracovat na něčem.